Miloslav Švandrlík Vyčítat je riziko Vyčítat něco ženám je nesmírně riskantní, neboť jejich protiútok bývá často zdrcující. Vůbec přitom není podstatné, máli pravdu či ne. Minulý čtvrtek jsem vyčetl své ženě, ostatně velice mírně, že zapomněla dát do bramborové polévky brambory. Velice se jí to dotklo. A okamžitě mi vyčetla, že se dosud se mnou nedostala do Paříže. Vykulil jsem překvapeně oči. Do Paříže? Vydechl jsem v krajním úžasu. Nejen do Paříže, otušila. Ale s tebou se nepodívám vůbec nikam. Heda Babrasová byla s manželem v Římě. Protože je tam někdo pozval, zavrčil jsem. Jaký známý. A proč tebe někdo nepozve? zvedla obočí. To jsi taková nula, že o tebe nikdo nestojí? Nikdy si neřekla, že bys chtěla do Říma, namítl jsem. A v životě jsem to o tebe neslyšel. Já tam taky nechci, pravila popuzeně. Co bych tam, prosím, ti dělala? V těch šatech, které mi ty koupíš, bych si tam připadala jako chudobka. Ty mě necháš chodit nahou a vůbec ti to nevadí. Máš dosud si nestěžovala, řekl jsem. Ale můžeme vzít z vkladní knížky peníze a koupit šaty. Ty se zbláznil, vykřikla. Takhle by jsme si na auto neušetřili nikdy. Venhodovi ho mají už dva roky. Není ti hamba? No venhoda má vyšší plat, vysvětlil se mi, ti je nějaký důležitý činitel. A proč nejsi ty činitel? zaskočila mě. Proč taky? Nekoukáš trochu se vyšvihnout, když jsi vzal mladou a krásnou ženu. Jsi takové budiš k ničemu, nebo ti na mě vůbec nezáleží. V této fázi dialogu se bolestně rozplakala a musel se mi čtvrt hodiny konejšit. Jen tak tak, že neodešla k mamince. I když se mi to nakonec rozmluvil, trvala na svém, že už ji nemám rád jestli se se mnou chceš rozvést, pravila, tak mi to klidně řekni, já to unesu. Přísahám ti, že ti nebudu dělat scény. Už ji děláš, řekl jsem nervózně. Protože nevím, na čem jsem, vykřikla. A nejhorší ze všeho je nejistota. Kdyby sobě našel tu odvahu a ke všemu se přiznal, bylo by to lepší. Nevím, k čemu bych se měl přiznat, namítl jsem. Mám absolutně čisté svědomí. Ty máš vždycky čisté svědomí, zachychtala se divadelně. Heh, kdy pak vy muži nemáte čisté svědomí? Kde se ve vás bere ta otřesná jistota, že pro ženu děláte vše, co je ve vašich silách? Představení se znovu chýlilo k tragickému rozuzlení. Věděl jsem, že budu-li oponovat, dočkám se jejich mdlob. A z dlouhavého křísení bylo nutné hodit vyhýbku. Neříkám, že pro tebe dělám všechno, pravil jsem. Důkazem toho konečně je, že jsi se mnou ještě nebyla v Paříži. No vidíš, pípla se zadosti učinění. Ani v Římě pokračoval jsem. Spokojeně kývla hlavou. Příliš šetřím na tvých šatech, kál jsem se opojen tvou krásou, nevnímám, co všechno by spotřebovala. Vřele souhlasila. Také bych měl být podnikavější, pravil jsem, abych měl vyšší plat a mohli jsme si co nejdřív koupit auto. Radostně zatleskala. A taky ti musím víc dávat na jeho svou lásku, skončil jsem vyčerpaně. Ona ke mně přistoupila a políbila mě. Delší dobu jsme se objímali. Víš? se šeptala něžně. Já vlastně taky nejsem úplně dokonalá. Zapomněla jsem dát do bramborové polévky brambory.